Po dlouhých 2 měsících si na konci října Benešov alespoň trochu dopravně ulevil. Byla totiž částečně zprovozněna železniční trať po rozsáhlé rekonstrukci kolejiště Benešovského nádraží. Stále zde probíhají intenzivní práce a vypadá to tady pořád jako velké staveniště, ale nenechte se mýlit. Podstatné věci, jako například řídící dispečerská kancelář a relejová místnost, jsou z brusu nové a podstatné věci vyřešené. A jak to tedy s vlakovou dopravou nyní je a co se zde právě dělá? V současnou dobu jsme 30. října ukončili kolejovou výluku s tím, že jsme zprovoznili nové ostrovní nástupiště v železniční stanici Benešov nad Ploučnicí ve směru na Českou Kamenici, potažmo Markvartice. Je provoz nadále provozován autobusovou náhradní dopravou z důvodu další navazující stavby na tuto naší. Jinak nadále práce probíhají v souladu s harmonogramem. V současnou chvíli se provádí dokončovací práce na úklidech kolem stavby a staveniště jako takového. Je zahájena montáž vlastní technologie nového nebo aktivace nového staničního zabezpečovacího zařízení v Benešovském nádraží. Co už je ale teď nepřehlédnutelné, je například z brusu nové moderní centrální nástupiště číslo 2. Jehož úroveň umožňuje pohodlné nastupování i vystupování handicapovaným osobám. Abychom se přesvědčili, jak to vypadá v praxi, počkali jsme si na rychlík číslo R1163, jedoucí z Ústí nad Labem do Liberce. Byl to hezký pohled vidět zde opět přijíždět a brzdit vlak, průvodčího, výpravčí, lidi čekající na svůj spoj a hemžení po nástupišti. Rychlík přijel k nástupišti přesně. Lidé vystupují, nastupují a ozývá se hvist píšťalky. Souprava odjíždí po nové koleji směr Česká Lípa. Jak jsme se dozvěděli od ředitele stavby, na provoz směr Rumburg si budeme muset ještě pár týdnů počkat, ale změna k lepšímu, modernímu nádraží už je tady na první pohled vidět a co teprve, až se začne naplno s modernizací a novým využitím nádražní budovy. Již nyní se pracuje na prostorách souvisejících s provozem dráhy a další bude následovat. I nadále budeme pro vás vývoj na Benešovském nádraží sledovat.